All right, so that's really good. We got grounded in our direct personal and professional experience. Takže je důležité, že můžeme vycházet z naší osobní i profesní zkušenosti, že v ní můžeme být ukotveni. Now for a little while I want to step back again to the broader conceptual approach. Teď bych se rád vrátil zase k tomu širšímu koncepčnímu přístupu. And to summarize more explicitly. A explicitnějším způsobem provedeme rekapitulaci some guiding theoretical and ethical principles. Některých vůdčích teoretických a etických principů. In this training we don't have time to go into theory in detail. V rámci tohoto školení nemáme čas se příliš detailně zabývat teorií. But I want to highlight some ideas about theory that you can explore more if you want. Přesto bych se chtěl zmínit o některých teoretických aspektech, na které byste se v případě zájmu mohli sami podívat a blíže se jimi zabývat. First point is theoretically and ethically. Za prvé, co se týče teorie a etiky, we are respecting diversity of religious and non-religious perspectives. Musíme respektovat rozmanitost náboženských i nenáboženských perspektiv. And we are finding ways to connect respectfully and practically effectively with people of different perspectives. A musíme se naučit s respektem a efektivně vstupovat do interakce s osobami různých spirituálních perspektiv. The second main point is that we're supporting strengths and empowerment of clients. Druhým důležitým bodem je, že bychom měli podporovat silné stránky klientů a přispívat k jejich zmocňování, k jejich empowermentu. Most of my career has been at the University of Kansas. Většina mé profesní kariéry byla spojena s mým působením na Kansaské univerzitě. And we made our main commitment to developing the strengths perspective for social work. A naším hlavním vědeckým záměrem bylo vypracování přístupu vycházejícího ze silných stránek, přístup zaměřený na oceňování silných stránek v sociální práci. I know that sometimes strengths perspective is taught here. Vím, že toto hledisko založené na silných stránkách klienta je vyučováno i zde. There are also some related fields like solution-focused therapy. Jsou také další oblasti, například terapie zaměřená na řešení and positive psychology. Nebo pozitivní psychologie. These theoretical perspectives emphasize people's strengths, resources, capacities, and their aspirations. Tady tyto přístupy kladou důraz na silné stránky člověka, na jeho zdroje, na jeho kapacity a na jeho tužby, jeho aspirace. Of course, we recognize people have problems and suffering, and that's often why they come to social workers. Uvědomujeme si samozřejmě, že lidé se potýkají s různými problémy a zažívají různé utrpení. To je samozřejmě i důvod, proč se obracejí na sociální služby. But we never reduce a person to a problem. Ale nikdy člověka neredukujeme na jeho problémy. A whole person is always more than some problem. Vždycky více záleží na holistickém pohledu na člověka, než na nějakém jeho dílčím problému. A lot of my work has been in the disability field. Řada mé práce se týká oblasti zdravotních postižení. So often we use the phrase person first language. Často užíváme takové rčení, že když něco označujeme, vždycky by na prvním místě měl být ten člověk, o kterém mluvíme. For example, takzvaný person first language.
For example, if someone has a diagnosis of schizophrenia, Takže například, když je někomu diagnostikována schizofrenie, we don't say that person is a schizophrenic. neříkáme, že ten člověk je schizofrenik. That reduces a person down to a diagnostic label. Protože tím pádem toho člověka redukujeme na tu diagnostickou kategorii. But that's not a human. A human is a human, not a label. Ale to není lidské. Člověk je člověk, ne nějaká nálepka. And often the label makes us view the person in terms of a problem or deficit that's not fully human. A kvůli té nálepce často toho člověka nevnímáme jako člověka, ale jako nějaký problém nebo deficit. A to není správný lidský přístup. So more broadly, we might use the expression people with disability. Takže adekvátnější by bylo používat výrazy jako lidé se zdravotním postižením. Not just disabled. Ne třeba tělesně postižení. And you can say that the John has a diagnosis of schizophrenia instead of John is schizophrenia. Okay, so she is saying, for example, we might refer to a client in discussion, John has a diagnosis of schizophrenia. Takže například v nějaké konverzaci můžeme o někom říct, Johnovi byla diagnostikována schizofrenie. Not saying John is a schizophrenic. Ale ne, John je schizofrenik. And sometimes our diagnoses are wrong. A někdy jsou naše diagnózy mylné. But when we receive a case file and it lists some diagnosis, our minds become biased to think in terms of the diagnosis. A když se nám dostane do rukou nějaká karta klienta nebo složka, my uvidíme tu diagnózu, tak se nám ten člověk zcvrkne na tu jeho konkrétní diagnózu. So in the strengths perspective, we want to discover takže v rámci toho pohledu zaměřeného nebo toho přístupu zaměřeného na silné stránky se snažíme zjistit, what are the client's goals, jaké jsou cíle klienta, hopes, co doufá, skills, jaké má dovednosti, talenty, creative abilities, jaký je jeho kreativní potenciál, resources in their family or environment, jeho zdroje v rodině nebo v jeho sociálním prostředí. And we build on all of that to realize their goals. A snažíme se stavět na všech těchto faktorech v zájmu realizace jeho cílů. This also relates to our professional commitment to holistic perspective. A to současně souvisí i s naším závazkem vůči holistickému přístupu vůči člověku. We want to understand the whole person in the whole environment, even their connection with larger systems, even the planet of Earth and beyond if it's relevant. Snažíme se nahlížet člověka v jeho celistvosti uprostřed celého společenského i environmentálního systému, v kterém funguje, a zkoumat také jeho vazby, řekněme, v meziplanetárním rozměru. We can also learn to relate with clients with our whole persons. A také se snažíme, abychom hledali vztah ke klientovi z našeho pohledu jako pohledu člověka v celé jeho celistvosti. Combining our thinking and feeling, kde se bude kombinovat naše myšlení s našimi pocity, our physical sensing and perceptions, naše fyzické věmy a smysly, our intuition, naše intuice and our empathy relating skills. a naše dovednosti související s využíváním empatie v rámci vztahu k druhým lidem. And then I just briefly add that therefore when we look for the scientific base of our practice, a jenom dodám, že když se snažíme hledat nějakou vědeckou základnu pro naši praktickou práci, it's helpful to use holistic approach to research. Je vždycky užitečné zaujímat holistický přístup k našemu výzkumu. For example, in
mindfulness studies are becoming very big scientific topic. Například téma techniky mindfulness začíná být velkým vědeckým tématem. That can be studied through laboratory observation, brain scans, etc. Je možné tuto věc zkoumat různými laboratorními technikami, různým snímkováním mozku. We can also dialogue with people who practice mindfulness to hear their subjective accounts of their experience. Můžeme také vést dialogy s lidmi, kteří praktikují mindfulness a ptát se na jejich subjektivní reflexi, subjektivní popis těch prožitků, do kterých se dostávají. We can use anthropological methods to observe group interactions in mindfulness groups. Můžeme využívat různé antropologické přístupy ke studiu interakce v rámci větších skupin, které využívají techniky mindfulness. And we can practice mindfulness ourselves, so we directly experience. A můžeme mindfulness praktikovat sami na sobě, abychom si ji ověřili, jak může v praxi fungovat. So we often say we want to find the best practices or evidence-based practices. V této souvislosti hovoříme o snaze nalézt příklady nejlepší praxe nebo praxi založenou na důkazech či na poznatcích vědy. The evidence can come from all these different methods. A tady tyto důkazy mohou být generovány na základě širokého spektra metod. And most importantly, when we're working with a specific client, the best practice is connected to them in their situation, in the specific case. A v té specifické rovině, když pracujeme s klientem, tak je vždycky nutné hledat spojitost s jejich konkrétní situací, s jejich konkrétními potřebami. So just very briefly, I want to mention a few types of theories that we could explore if you want about spirituality. Velice stručně bych se rád zmínil o několika teoretických přístupech, které je možno blíže zkoumat v rámci spirituality. One is called humanistic theory. Jedna z nich se jmenuje humanistická teorie. Related to that is existential theory. S tím souvisí existenciální teorie. A good example is Viktor Frankl's logotherapy. Dobrým příkladem je například logoterapie Viktora Frankla. There is also transpersonal theory that looks at many states of consciousness. Pak existuje také transpersonální teorie, která zkoumá různé roviny vědomí. In social work, cognitive behavioral theories are very popular. V sociální práci jsou také velmi populární kognitivně behaviorální teorie. Some of them are spiritually informed cognitive behavioral theories. Některé tyto teorie se akcentují právě ten aspekt spirituality. For example, dialectical behavior therapy. Jedním takovým příkladem je dialektická kognitivně behaviorální teorie. By Marsha Linehan. Jejíž autorkou je paní Marsha Lenahanová. Joins insights from cognitive behavioral work and mindfulness. Která vlastně propojuje kognitivně behaviorální teorii s konceptem mindfulness. In fact, Marsha Linehan in her personal life is a Zen Buddhist practitioner. Mimochodem, Marsha Lenahanová ve svém praktickém životě, ve svém osobním životě praktikuje Zen buddhismus. But interestingly, she is kind of, you may say, multicultural Zen perspective. Ale musím říct, že ona uplatňuje takovou multikulturní perspektivu toho Zen buddhismu. Because her two main Zen masters are also Catholic priests. Protože dva její zenoví mistři jsou současně katoličtí kněží. They are deeply experienced in both traditions. A mají velké zkušenosti v obou těchto duchovních tradicích. So far, all along the way,
Zatím během našeho školení we've been mentioning some ethical principles, including you. Jsme se zmiňovali o některých etických principech a o některých jste hovořili i vy sami. So just to make this more formal, I will list some. Takže já teď tady udělám takové shrnutí, kdy je představím trochu formálnějším způsobem. Client-centeredness. Důležité je zaměření na klienta. So we focus on the client's beliefs, goals, interests, and company value. Jde o to, že se zaměřujeme na klientova přesvědčení, cíle, zájmy a zónu komfortu. That can require some open-ended assessment. Součástí toho je často posuzování na základě otevřených otázek, which you will learn more about in the next day's sessions. O tom se více dozvíte v dalších dnech navazujících na dnešní program. Non-discrimination and anti-oppression. Absence diskriminace a oprese. As you mentioned, the social worker's own bias should not control the helping process. Jak jste se zmiňovali i vy, nemělo by docházet k tomu, že nějaká předpojatost, preference sociálního pracovníka by měly určovat tu praxi, postup praxe. We've talked about being culturally appropriate and respecting diversity. Hovořili jsme o kulturní vhodnosti a respektování rozmanitosti. A very important quality for that is humility. Velmi důležitou kvalitou v tomto ohledu je pokora. So we are always in service to the client and humbly open to learn about their perspective. Měli bychom být vždycky ve službách toho klienta a s pokorou si vyslechnout jeho hledisko. I'll also mention practitioner competency. Zmíním se také o kompetencích pracovníků. Actually, our surveys in all the countries that we included so far. Zatím zmínili jsme se o několika šetřeních, které jsme provedli v různých zemích. Most of the social workers said they had very little professional preparation in social work about spirituality. A mnozí z dotazovaných sociálních pracovníků uvedli, že disponují velmi malými nebo omezenými znalostmi, co se týče využívání spirituality v praxi sociální práce. So this training is a nice example of moving forward, progressing competency around spirituality. Takže i toto školení je dobrým příkladem toho, jak se postupně buduje větší kompetentnost sociálních pracovníků ve vztahu k zohledňování spirituality v sociální práci. I want to highlight one more principle because I didn't mention earlier. Ještě bych chtěl vypíchnout jednu zásadu, o které jsem se doposud nezmiňoval. It's organizational congruence. A to je organizační soulad. That means these principles are not just for individual workers. Znamená to, že tyto principy neplatí jenom pro jednotlivé pracovníky. It's also for the organizational culture and management style. Ale měly by se vztahovat také na kulturu a styl řízení, administrativní styl organizace. So we can look at how an organization includes in their policies, administrative style, and their guidelines for practice addressing spirituality. A bude nás v této souvislosti zajímat, jak organizace tyto etické principy ve vztahu k spiritualitě reflektují ve svých pravidlech, stylu řízení a metodikách. And we developed a kind of evaluation tool to help with that. A my jsme vypracovali jakýsi evaluační nástroj, jehož prostřednictvím jsme schopni toto hodnotit. Yeah, can I make a word? Can you can use can you shut off the video? video. Yeah. Because it's How you find the video? it's okay. I will Do you know the link? Do you know the precise? no. I will
give an example of a Example. Yeah. Okay. Okay. When I was a social worker, Když jsem pracovala jako sociální pracovnice, I always had idea when I can no longer be an effective social worker. tak jsem vždycky věděla, věděla jsem, jak bude asi vypadat, když se dostanu do bodu, že už nebudu moci efektivně vykonávat práci sociální pracovnice. There were times that many homeless people came to hospital when it got very, very cold outside. Stávalo se, že do naší nemocnice přicházelo mnoho lidí bezdomova ve chvíli, kdy se začalo venku velmi ochlazovat. And they received the treatment, but they had nowhere to go. Dostalo se jim lékařského ošetření, péče, ale neměli kam jít následně. They hung around inside the hospital to rest and to be comfortable and be able to sleep. A vlastně zůstávali v prostorách té nemocnice, kde odpočívali a měli možnost tam přespat. And I got a word that gently asked those people to leave the hospital. You were told by administration to. Yeah, somebody. Somebody told her she has to ask them to leave the hospital. A bylo mi řečeno ze strany vedení, že já mám těm lidem říct, aby opustili prostory té nemocnice. But I knew those people will be harmed if they slept outside. Ale já jsem věděla, že tito lidé doznají újmy, pokud půjdou z té nemocnice a budou spát venku. Within a week, I decided that is not the role of a social worker. I made a decision at the moment, decided to retire within 1 week. A v té době jsem si uvědomila, že se to neslučuje s mojí roli sociálního pracovníka a ani ne o týden později jsem se rozhodla odejít do důchodu. That was extremely conflictual for me. To byla pro mě nesmírně vnitřně konfliktní situace. I'm very proud of this work of this project and Professor Dolezal because this is very innovative. Já jsem velice hrdý na... Pardon. 1, 2. Já jsem velice hrdý na tento projekt, na jeho výsledky a na práci profesora Dolezala, protože je velice inovativní. In the case of Hijaz story, v tom příkladu, který uváděla Hijaz, maybe the situation where she was being told you have to ask the homeless people to leave. V té situaci, kdy jí bylo řečeno, aby aby hezky požádali, aby šla za těmi lidmi a řekla jim, že mají jít na ulici. Maybe that was this is an English idiom, the straw that broke the camel's back. Takže došlo asi k tomu, čemu my říkáme poslední stéblo, které zlomilo velbloudový hrb, nebo jak to říkáme. Does it make sense? It makes sense. Poslední stéblo, tak. Poslední kapka. So this was not. Ne, to je doslova s tím velbloudem, je to v té angličtině doslova, my říkáme poslední kapka. Not a hasty decision. To nebylo žádné unáhlené rozhodnutí, ale opravdu to byla ta poslední kapka. She worked there 30 years. A pracovala tam 30 let. But so sometimes as social workers we have to decide if the organization violates our principles too much, maybe we can change the organization, but if not, sometimes we leave. Takže jako sociální pracovníci musíme reflektovat, zda organizace, pro kterou pracujeme, neporušuje není v rozporu s našimi etickými zásadami, a pokud ano, můžeme samozřejmě změnit organizaci,
ale někdy nastane čas, že je to v takovém nesouladu s našimi profesními přesvědčeními, že musíme odejít. So I will just make another point and then we will have another case example from hijab. Že já tady ještě představím jeden slide a pak si vyslechneme další kazuistiku od mé paní. So far, I emphasized what spiritually sensitive social work is. Doposud jsem zdůrazňoval, co je spirituálně citlivá sociální práce. This time I want to say what it is not. Teď řeknu, co není spirituálně citlivá práce. So spiritually sensitive social work is not Takže spirituálně citlivá praxe není ignoring or discounting the importance of spirituality for clients. ignorování či podceňování významu spirituality pro klienty. It's not absolute rejection of spirituality as relevant or appropriate to social work. Není to ostentativní absolutní odmítání spirituality jako relevantního a vhodného aspektu sociální práce. It's not imposing our own beliefs on clients. Není to vnucování vlastních přesvědčení klientům. It's not ignoring the different, distinctive, and divergent beliefs, worldviews, and religions. Není to ignorování odlišných, specifických a rozdílných přesvědčení, světonázorů a vyznání. But it's also not ignoring the commonalities, the connections, and possibility for cooperation among different views. Ale není to ani ignorování společných prvků, styčných ploch a možností spolupráce mezi různými hledisky. So now would like to go back to the practical, real life experience. Teď bychom se zase vrátili do praktického života, praktických zkušeností. And Hija will share another case example. A Hija se s námi podělí o jeden ze svých případů. Michael came to the hospital when I first met him because he was losing weight. Řeč bude o klientovi, s kterým jsem se setkal v naší nemocnici, když tam přišel s tím, že zaznamenal velký úbytek na váze. Let me go back from the beginning. Lung specialist asked me, he called me Hija, he comes around here, I need your help. Dovolte, abych začal úplně od začátku. Náš plicní specialista mě vyhledal, přesně to bylo tak, že mě zavolal, Hijo, potřebuji pomoc. So he explained to me, Michael has a bad lung condition. A řekl mi tady o tom, pacientovi vysvětlil, že má velice vážnou diagnózu, že má plíce ve špatném stavu. It's a rapidly growing cancer spread all over his body. A byla to velice agresivní forma rakoviny s metastázami v celém těle. And the doctor had no treatment options for Michael. A vlastně doktor mu neměl z hlediska léčby co nabídnout. And so he asked me, can you go to see him? Takže mě vyhledal a požádal mě, abych za ním zašla. So when I asked him, what did the doctor tell you about your condition? A moje první otázka byla, co vám lékař řekl o vašem stavu. Oh, I have a bad news. A on říkal, no, špatné zprávy. And can you tell me what those were? A můžete mi teda říct, co to je za špatné zprávy? I don't have that many days to live. Nezbývá mi moc dní života. And so I asked, Tak já jsem se ho zeptal, are there anything that you needed to resolve? máte nějaké záležitosti, které byste si chtěl dát do pořádku? Yes, I do. On potvrdil, že ano. Tell me about your issues. Tak já jsem chtěla vědět něco víc o těch jeho záležitostech. I needed to contact my brother. On říkal, potřeboval bych se spojit se svým bratrem.
I have not spoken to him for 10 years. Nemluvil jsem s ním 10 let. They had an argument and then never spoken to each other. Pohádali se a potom už spolu nemluvili. So where is he now? Já jsem chtěla vědět, kde je jeho bratr. Well, I don't know, A on říkal, že neví, but I needed to find him. ale potřebuju ho najít. When was your last known location of your brother? A kde se váš bratr naposledy pobýval? It's a city named Ruby in Alaska. A řekl mi, že to bylo ve městě Ruby na Aljašce. So I Googled, found a restaurant. It was a Ruby. The only phone publicly available was a restaurant phone number. A tak já jsem to vygooglila, to Ruby, a jediné veřejně dostupné telefonní číslo, které jsem dohledala, bylo do nějaké restaurace v tom Ruby. So I called the restaurant. Tak jsem zavolala do té restaurace. And I asked, do you know so and so? Do you know the name of Michael's brother? A tak jsem vám zavolala a zeptala se, jestli ví, jak se Michaelův bratr jmenuje. Ruby is Not exactly. Kde je jeho bratr toho a toho jména? Nechci citovat jeho jméno. Jo. Jestli nevědí, kde ten člověk toho daného jména. Ano. Tak jsem volala do té restaurace a chtěla jsem vědět, jestli nevědí, kde ten bratr toho mého klienta bydlí. so the person told me, I do not know. I am making up Michael's brother name, Paul. I do not know the Paul. Ten člověk v restauraci řekl, neznám toho Paula, But the police chief knows the Paul. ale policejní náčelník zná nějakého Paula. So call the police chief. Tak zavolejte šerifa. Oh, he moved to South A ten mě řekl, že 5 years ago. bratr se před 5 lety přestěhoval někam na jih. But I don't know exactly where he is at. Ale nevím přesně, kde teďka pobývá. So his brother Paul was a very important government official. Vyšlo najevo, že ten bratr Paul byl velmi vysoce postavený vládní úředník, státní úředník. Yeah. So I Googled Tak jsem zase googlovala. each state, and it looked like it could be his brother because Michael and Paul both have ancestors from Norway. A protože jsem věděla, že oba mají norský původ, tak se mně podařilo najít někoho, kdo mohl být ten bratr. And I called, but it was a holiday in the state. Office was closed for 1 week. Bylo to zrovna v době státních svátků a ten úřad, na který jsem volala, kde jsem chtěla kontaktovat toho Paula, byl v té době vlastně na týden zavřený. And hospital needed to discharge Michael somewhere. A moje nemocnice mezi tím potřebovala Michaela propustit a umístit ho někam jinak. Michael lived in a tent, Michael jinak bydlel ve stanu and there was no support whatsoever. a neměl k dispozici žádnou formu podpory. He's ill. Byl nemocný, He needs oxygen. potřeboval kyslík. There is no possibility medical equipment company to give him an oxygen. A nebyla žádná možnost, jakým způsobem by se dostal ke kyslíku prostřednictvím nějakého dodavatele této techniky. No possibility I could dismiss him without safe plan. Nepřicházelo v úvahu, že bychom ho propustili, aniž bychom přišli s nějakým bezpečným plánem, jak se o něj postarat. I went back to Michael, explained the challenges I and he had. Já jsem šel zpět za Michaelem a vysvětlila mu složitost situace.
I explored the options about going to a hospice house. A vysvětlila jsem mu možnost umístění do hospice, That was located about 42 kilometers from our hospital. který se nacházel asi 40 km od té naší nemocnice. And he agreed, yes, I will go. A on souhlasil s tím, že se do toho hospicu přesune. Because he will be cared Protože tam o něj bude until he postaráno passes away. do té doby, než zemře. One thing he asked me, can I have my bicycle? Pak mě ještě požádal, jestli by si mohl, nebo jestli by mohl získat zpátky svoje jízdní kolo. Red bicycle made in France. A friend gave it to him. That was his treasure. To červené jízdní kolo francouzské provenience, které dostal od kamaráda a byl to pro něj poklad. And he also told me he read Bible every day. A také mi řekl, že si každý den čte Bibli. So arranged for him to go to hospice house. Tak já jsem pro něj zařídila to přeložení do hospice. I promised I will bring his bicycle to him tomorrow. A slíbila jsem mu, že druhý den mu přinesu to jeho kolo. He directed me where his tent was located. On mi vysvětlil, kde má postavený ten stan. It was all wooded area. Bylo někde v přírodě, někde v lese. So nurse and I went there, found the bicycle. Já jsem tam společně ještě s jednou zdravotní sestrou šla, do toho jsme našli. Nurse cleaned very nicely. Nurse cleaned, washed the bicycle Ta sestra to kolo moc pěkně vyčistila. and handed it to me to take him to Michael. Předala ho mně, abych ho předala, abych ho doručila Michaelovi. So I got to hospice house Já jsem dorazila do hospice and asked the nurse, I am here to talk to Michael. a řekla sestře, že jsem přijela a chtěla bych mluvit s Michaelem. And she said, Michael is not here. A ona mi řekla, Michael tady ale není. Well, I thought that he passed away. Tak jsem si myslela, že mezi tím zemře. So where is he? Kde je? Well, I don't know. Nevím, odpověděla jsem. And do you know where he went? A víte, kam šel? Well, I don't know. Nevím. What happened to him? Co se s ním stalo? He left. Odešel. He had to have oxygen to breathe. Musel mít kyslík, bez něj nemohl dobře dýchat. And he could not walk well because of a weakness. A vzhledem k tomu, jak byl slabý, tak by daleko po svých nedošel. And it just alarmed me. I was pretty shocked. Byla jsem z toho docela v šoku. I called all the area emergency room. Obvolala jsem všechny pohotovosti v okolí, Whether he showed up to an emergency room. jestli někde se neukázal někde na urgentním příjmu v nějaké jiné nemocnici. So I had to leave that town to go back home. Musela jsem už odjet z toho města, vrátit se domů. And so I am getting on a highway entrance. A když jsem byla na nájezdu na dálnici, And Michael was a very tall guy, tall with the sandy hair. Michael byl vysokého vzrůstu, měl takové vlasy pískové barvy. And there was a guy sat there on the highway entrance with the thumbs up, with the oxygen, and sat there to catch a ride. A těsně před tím nájezdem jsem viděla, že tam někde na svodidle sedí chlapík se zdviženým palcem, jak stopuje a měl na sobě kyslíkovou masku. So I stopped Tak jsem zastavila, and put him in my car. naložila ho do auta. He saw his bicycle. He was very happy. Viděl, že v tom autě mám to kolo, tak to měl velkou radost. Where would you like to go? A já jsem mu říkal, kam jsi jako měl namířeno. I want to go back to Lawrence. Chtěl jsem se vrátit do Lawrence.
All the good angels in Lawrence. Všichni dobří andělé jsou v Lorenci. So we went to Lawrence and he asked me to drop him off by police station. Tak jsme jeli zpět do Lawrence a on po mně chtěl, abych ho vysadila u policejní stanice. I gave him a shirt, some clothing along. Dala jsem mu sebou nějaké šatstvo And he told me he will be okay. řekl mi, že bude v pořádku. And he said goodbye to me. Rozloučil se se mnou And of course I worried. a samozřejmě měla jsem obavy. And 1 block away from police station was Salvation Army homeless shelter. A jeden blok od té policejní stanice bylo azylové zařízení armády spásy. He said he will go stay there. A řekl mi, že potom půjde tam a tam zůstane. But it is a big challenge if someone has oxygen in the homeless shelter. Ale pro někoho, kdo je na kyslíku, je to docela problém být v azylovém domě pro lidi bez domova. So that was a weekend. There was a Saturday. To bylo v sobotu, o víkendu. Monday, I called his brother. V pondělí jsem zavolala jeho bratrovi. Confirm Michael is Paul's brother. A potvrdila Michael, Paul are brothers. A potvrdila jsem, že se jedná o jeho bratra. And Paul asked me, ask Michael, call him collect. A Paul mi řekl, ať řeknu Michaelovi, ať mu zavolá na účet volaného. So I rushed to the Salvation Army. Tak já jsem utíkala do té armády spásy. Gave Paul's number. Dala jsem Michaelovi Paulovo číslo. And asked whether someone can help Michael to make a phone call to Paul. A poprosila někoho o pomoc, aby pomohl Michaelovi Paula vytočit. Zavolal. Their response was, we cannot recognize, acknowledge Michael is here or not. They will not. Salvation Army will not refuse to acknowledge Michael is there or not. They won't tell her whether he's there or not. V té armádě spásy mi odmítli říct, jestli tam Michael je nebo není. And I insist, Michael's bicycle is outside. Já jsem nicméně trvala na tom, že se s ním chci vidět a ukazoval jsem na to jeho kolo, které jsem pro něj měla v autě. I said, Michael is here. A já jsem řekla, já vím, že Michael je tady. He's very ill. Je hodně nemocný. He needs to talk to his brother. A potřebuje si promluvit se svým bratrem. They would not accept my request. A oni nicméně nebo odmítli můj žádost. So I went back to the hospital. Tak jsem se vrátila do nemocnice. And either the next day or 2 days later, Michael came to the emergency room. A buď den na to, nebo o 2 dny později se Michael objevil na pohotovosti. And I was happy to see him. When he was there, I called his brother. Já jsem byla ráda, že ho vidím, a když už tam byl, tak jsme zavolali jeho bratrovi. He spoke to his brother for over an hour. S bratrem potom telefonovali víc než hodinu. He eventually found his father was in a nursing home in another state. Z toho hovoru vyplynulo, že jejich otec je v nějakém penzionu pro seniory v jiném státě. So he what he needed to finish, it was all accomplished. Takže všechno to, co si chtěl před smrtí zařídit, bylo splněno. So that afternoon, he said that he will go back to hospice house. A to samé odpoledne souhlasil s tím, že půjde zpět do toho hospice. And I asked him,
what were your reasons to come back to Lawrence? A já jsem se ho ptala, proč se tolik chtěl vrátit zpět do toho města Lawrence. He had a gun in his tent. On měl ve svém stanu přechovávat zbraň. He did not want gun goes to someone else. A nechtěl, aby se ta zbraň dostala do rukou někoho jiného. He asked the police, take him to his tent, pick up the gun, give it to police. A byl na policii, kde požádal, aby ho vzali do toho stanu a měl možnost tu zbraň předat policii. So in his case, two things, contacting his brother, gun things he did not tell me. So later I found that those two things he needs to make it very clear before his passing. Takže o té zbrani mi předtím neřekl, věděl jsem jen o těch dvou, chtěl se setkat se svým bratrem, se svým otcem, chtěl se dostat zpět k tomu kolu a chtěl vlastně předejít nějakému nedopatření s tou jeho zbraní, aby se nedostala do rukou někomu nepovolanému a neohrozil život té komunity. And he passed that night. A tu samou noc potom zemřel. And I got a call about that. Z hospicu mi zavolali, aby mi to oznámili. So, yeah, so that case is very detailed, showing all the complicated steps and issues she had to solve. Tady z toho příběhu jsou patrné všechny ty komplikované kroky, ten postup, který bylo nutné absolvovat. Based on the patient's spiritual goals. Na základě spirituálních cílů toho pacienta. To spend the last time with his bike. Že pro něj bylo důležité, aby ještě naposled měl možnost vidět to svoje kolo. Get closure with his father and brother. Aby se usmířil se svým bratrem a otcem. Make sure the gun was safe. A ujistil se, že se ta zbraň, že bude zabezpečená, nedostane se někomu nepovolanému. So she found out by having a very open and kind conversation or assessment. A všechny tyhle věci zjistila na základě kladení otevřených otázek velmi vstřícným, laskavým způsobem. Paní Hijab provedla tady tuto posouzení jeho spirituálních potřeb. She even had to overcome some resistance by organizations. A dokonce musela čelit negativnímu nebo nevstřícnému postupu ze strany některých organizací. She even took a big risk. A dokonce podstoupila velké riziko. Usually the social worker cannot put a dying patient in their own car. Obvykle sociální pracovníci nevozí v autě umírající pacienty. But thankfully, because of her service, ale naštěstí díky její oddanosti věci he could die at peace. Mohl zemřít v míru. For the remainder of the afternoon, we still have a few topics. I pro zbývající část odpoledne nám ještě zbývá několik témat. First, I'd like to mention a few ways that ethical dilemmas come up. Nejdříve bych se chtěl zmínit o některých situacích, kdy se můžeme setkat s různými etickými dilematy. And then I want to summarize very explicitly. A pak bych chtěl velmi explicitně zrekapitulovat, what are the qualities of a spiritually sensitive social relationship. Kvality spirituálně citlivého pomáhajícího vztahu. Then in more detail, I'd like to discuss spiritual developments and how we might encounter that in social work. A podrobněji bych se pak chtěl zmínit o problematice spirituálního vývoje a jakým způsobem může zasahovat do sociální práce. The last topic was already introduced by some of your discussion. A to poslední téma už jste tady sami nadnesli v rámci té diskuze.
we'll have a detailed discussion about the importance of self-care. Podrobněji pohovoříme o významu sebepéče. And then conclusion. A dospějeme k závěru. So sometimes there is a very obvious ethical problem in this topic. Někdy v této souvislosti vyvstávají velice evidentní etická dilemata. One is when the social worker does not comply with our professional ethical standards. Takovým případem je nedodržování etických standardů ze strany nějakého sociálního pracovníka. One of your cases was an example where the social worker imposed the last rites on a dying patient with no permission. Jedním takovým příkladem bylo to, co tady zaznělo, kdy sociální pracovnice vlastně vnutila jednomu pacientovi, aniž by o tom mohl rozhodnout nebo s tím udělit souhlas, zařídila mu poslední pomazání. In this kind of situation, it reminds the supervisor or the agency to make this ethical standards clear and prevent that kind of thing from happening again. Na základě takových případů je nutné, aby vedoucí pracovník nebo v rámci celé organizace došlo k přijetí kroků, na jejich základě lze takovým prohřeškům předcházet. Sometimes that kind of problem relates to a tension between the social worker's own personal values and professional values. Někdy taková dilemata mohou vyvstávat z napětí mezi osobními a profesními hodnotami pracovníků. For example, if the social worker has a personal view that there should not be any acceptance of sexual orientation diversity. Například pokud sociální pracovník zastává osobní názor, že by neměla být akceptována žádná rozmanitost, pokud se jedná o sexuální orientaci. That contradicts our professional values of being respectful of all people. Což jde proti tomu proti té profesní zásadě respektování všech lidí. Actually, in the United States, sometimes when there is an extreme ethical violation that harms a client. Například ve Spojených státech, když dojde k nějakému extrémnímu porušení etických principů, v jehož důsledku dojde k nějakému poškození klienta, The state ethical review board might publish the wrongdoing of the social worker. Pak tady toto provinění sociálního pracovníka se může objevit v nějakém oficiálním vyjádření státní etické komise. And in serious cases can have their license removed. A v těch nejzávažnějších případech to může vést i k tomu, že pracovníkovi je odebrána licence. Is that possible here? Je to možné i u nás? Jenom teoreticky je něco takového možného, protože Česká asociace sociálních pracovníků nemá ustanovenou etickou komisi, ale neexistuje ten orgán, který sociální pracovníky mohl na této všeobecné bázi sanction social workers for their ethical wrongdoings, although they happen on daily basis. Even though if there was an ethics board established, it couldn't do much. It would be toothless because there are about 16,000 social workers in the country. Ale členy té asociace sociálních pracovníků je pouze 350 plus minus drobné. 350. But only 350 social workers are actually members of the association.
In the state of Kansas, the licensing board will publish every complaint filed against the social worker and then put the result. Ve státě Kansas jakékoliv stížnosti na práci sociálních pracovníků se publikují. Ve státě Kansas se jakékoliv stížnosti na adresu sociálních pracovníků publikují v nějaké zprávě, kterou vydává tady ta etická komise. And anyone can look them up. It's any counselors, marriage counselors, pastoral counselors, psychologists, social workers, all of them. A tady tyto materiály, tyto zprávy jsou přístupné, takže různé typy poradců, pracovníků, ať už jsou to třeba pastorační poradci nebo další typy pracovníků, mohou nahlížet tady do těchto zpráv a zjišťovat ta konkrétní pochybení. The issue is that there has to be people who are empowered to investigate and then come to a fair conclusion. A vlastně jde o to, aby existovaly nějaké mechanismy, které umožňují zkoumat ty případy těch stížností, těch možných pochybení, aby se daly efektivně zkoumat a vyvozovat z nich závěry. Maybe one reason for the difference between the countries is in the United States, social work went through a process of legal recognition, like law and medicine, so they have both legally controlled responsibilities and rights. Jsou některé ty rozdíly tady v tomto přístupu k výkonu práce sociálních pracovníků souvisí s tím, že například ve Spojených státech ta pozice sociálních pracovníků prošla složitým procesem nějakého právního ukotvení, tak jako některé další profese, například zdravotníci nebo právníci, a je to v zákoně přesně ošetřeno práva a povinnosti. So maybe that means here it's extra important to have supervision and collegial support and correction and education on this topic. Takže určitě i zde je nesmírně důležité, aby toto téma podléhalo nějakému profesnímu, kolegiálnímu dohledu. But let me give an example where it's more complicated. A dovolte mi, abych vám uvedl příklad situace, kdy je to trochu komplikovanější. Sometimes there's a competition between two different ethical groups. Někdy probíhá konkurenční boj mezi dvěma etickými zájmy, tím, co je z etického hlediska považováno za dobré. For example, in child welfare law and law in general, například v zákonech týkající se ochrany práv a bezpečnosti dětí, ale v legislativě obecně. We require the protection of children, protect their safety. Je takový imperativ týkající se ochrany dětí a jejich bezpečnosti. Another good though is protecting parents' right to religious freedom. Dalším dobrem je ale ochrana náboženských svobod rodičů. Everybody has the right to have a religion or no religion. Každý má právo na to, aby vyznával nějaké náboženství, případně žádné náboženství nevyznával. So sometimes in child protection field we have a kind of dilemma. Takže taková dilemata někdy vyvstávají právě v té oblasti ochrany dítěte. Sometimes the parents' concept of religious, what is right religiously, contradicts safety of the child. Někdy představa rodičů o tom, co je z náboženského hlediska správné, jde proti zájmům dětí. For example, there's a religious group called the Jehovah's Witnesses. Jako příklad si můžeme uvést svědky Jehovovi. By their religious principles,
they cannot accept blood transfusions. Podle jejich náboženských zásad oni odmítají transfuzi krve. So if a child is in the medical system and the physicians say this child requires a blood transfusion to live, this is a big issue. A v velkým dilematům, problémům dochází tehdy, když to dítě se ocitne v péči zdravotního systému a lékaři označí jako nutnost toho dítěte k záchraně jeho života a zdraví provést transfuzi krve. The parents might refuse. Rodiče mohou odmítnout. In that case, the child protection worker and the medical staff become upset. You must protect the child's life. A to je samozřejmě velmi frustrující pro osoby, které mají na starosti zájmy, ochranu dítěte a pro ty zdravotníky, kterým jde o ochranu zdraví a života dítěte. But sometimes spiritually sensitive social work can solve that problem. Ale někdy právě spirituálně citlivá sociální práce může přispět k vyřešení takového problému. For example, I used to hold educational workshops about cultural and spiritual diversity for child welfare. Já jsem například se podílel na vedení vzdělávacích workshopů na téma spirituální a náboženské rozmanitosti v rámci péče o dítě. Because I knew this problem happened sometimes, I purposely invited a Jehovah's Witness lawyer to present at the workshop. A protože jsem věděl, že k těmto problémům často dochází, tak jsem pozval právníka, který byl příslušníkem sekty Svědků Jehovových, aby na takovém workshopu vystoupil. He explained to us that there can be some solutions. A on nám vysvětlil, že mohou existovat i jiná řešení. It turns out that sometimes there are medically acceptable alternatives to blood transfusion. Vysvětlil nám, že někdy existují medicínsky přijatelné alternativy k transfuzi krve. But some regular doctors don't know about it. Ale stává se, že někteří lékaři o těchto alternativách nevědí. They just usually do blood transfusion, that's all they know, so they want to do it. Prostě rutině dělají v určitých situacích, přistupují k transfuzi krve a považují to za jedinou možnost. And some social workers never heard of it, so they don't think about that when the problem comes up. A někteří sociální pracovníci o takových možnostech nikdy neslyšeli, takže když se takový problém vyskytne, tak vlastně nevědí o těchto alternativních cestách. But if the social worker has good preparation to work with Jehovah's Witnesses, ale pokud je sociální pracovník dobře připraven na práci se svědky Jehovovými, they can connect the Jehovah's Witness medical experts and the hospital medical experts. Může zajistit spolupráci mezi zdravotnickými profesionály z okruhu svědků Jehovových s těmi zdravotníky v běžných nemocnicích. So sometimes both sides can agree on a medical solution that saves the child and also honors the religious practice. Takže někdy může dojít k tomu, že obě strany se shodnou na řešení, které vyjdou vstříc náboženskému přesvědčení rodičů a současně jsou prospěšné pro zdraví a život dítěte. Honestly, not every conflict like that can be solved. Ale je třeba upřímně říci, že ne každý konflikt lze tímto způsobem vyřešit. Sometimes the court mandates, the court orders the child protection medical procedure. Někdy dochází k tomu, že soud nařídí konkrétní lékařský zákrok ve vztahu k tomu dítěti. But if the social worker can use culturally appropriate and spiritually sensitive practice, many times we can solve that problem. Ale pokud sociální pracovník může uplatnit ten adekvátně kulturní přístup a spirituálně citlivou praxi, může přispět k vyřešení problémů ve prospěch obou stran. And this kind of
conflict can come up with many different cultures and religions because the US is so diverse. A samozřejmě k takovému konfliktu může dojít mezi různými kulturami a různými náboženstvími, protože míra rozmanitosti ve Spojených státech je vysoká.